To jsme všichni z této kategorie? Vy dámo jste nebyla? Ne, vy ne. Vy jste starší trošku. Takže jsme všichni. Tak zatleskejte všem těmto dětem, přátelé. A já mám na úvod takovou zásadní informaci, jo. Na děti fitness a na sportem proti drogám do orientálních skupinových formací do Prahy z této kategorie postupují všichni. Tak milé holčičky, uvidíte Metro, uvidíte Hradčany a možná pana Klause. Děkujeme za to, že tady byli a že postupují do Prahy děti ze základní školy Nivnice. Vystoupení 4 lístek. Poprosím jednoho zástupce, zástupkyni, nebo můžete jít 2. 2, ale víc ne. Jenom 2. Tak, aby se přišli. Děkuju pro cenu. Hanka Srdcová předává krásnou tašku. Na 3. místě bronzovou medaili získává v této kategorii základní škola a základní umělecká škola Strání za orientální školku. V tomto případě už pojďte všichni. 3. místo pojďte všichni. Tak to je 3. místo, dostávají opět krásnou, ale prázdnou tašku. Ale to taška je hezká sama o sobě, si myslím. Ne, nebojte se děti, máte tam samozřejmě dárky. A hlavně postupující diplony a jeden malinký pohár. Krásný pohár. Jak se jmenuješ? Verunka. Jsi ráda, Verunko, že drží v ruce pohár? Jo. Půjčíš mi ho? Jo. Ne. Nepůjčuj. Dobře děláš. 2. místo v této kategorii obsadilo vystoupení Salamaty Najma Hustopeče. No a všichni pojďte nahoru, no jasně. Pojďte holky, opatrně, pomalu. I vám náleží nejen diplony, ty postupující, které vás opravňují reprezentovat, chcete-li Moravu v Praze na finále dětí fitness a sportem proti drogám, ale také pochopitelně pohárek a taška plná dobrot. Vítězem kategorie do 7 let se stává, tím pádem je to jasné, vystoupení Havaj, základní škola a základní umělecká škola Strání. Samozřejmě velký potlesk. Tady se učí do života, že kdyby nechtěla držet pohár jako první, držela by větší pohár. To ale vůbec nevadí, že? Tak, přátelé. Tak ještě jednou potlesk všem z této kategorie. Díky moc. A můžete jít dolů. Děkujeme. Poprosím, aby tady podporu nastoupila kategorie 8 až 10 let. 8 až 10 let. Tato kategorie byla opravdu početná, takže by se skoro zvedli všichni. Vypadá to tak. Dále pánové, návštěvníci semifinále orientální formace díky fitnessem a sportem proti drogám. Zatleskejme jim všem z této kategorie. Připomínám opět, že kromě prvních 3 jdou nahoru jenom zástupci. A tady v této kategorii mám smutnou zprávu. Někteří do finále do Prahy nepostupují, ale my jim poděkujeme. Za účast děkujeme Hadím dívkám Dom dětí a mládeže Matýsek na Pajedla za vystoupení Hirajem. Poprosím zástupce, pojďte si pro dárek. No, jedna je jakože aspoň jedna. Za účast děkujeme také základní škole a základní umělecké škole Strání za vystoupení Křídla. Za účast v této kategorii také děkujeme základní škole Korytná za vystoupení Edward Maja a Enrika Džubulína a dál to tady nemám.
Za účast poděkujeme také základní škole a základní umělecké škole Strání za vystoupení Závoje. Za účast v této kategorii 8 až 10 let děkujeme také základní škole Korytná za vystoupení Dalila Salma Jasalma. Za účast také děkujeme, a to je všechno, všichni ostatní postupují do Prahy. Takže do pražského finále postupuje základní škola a základní umělecká škola s vystoupením Díky. Do Prahy také postupuje Děti a mládeže Sluníčko Otrokovice, skupina Aňany vystoupením Gitanas. Na pražské finále vyšleme tady z Vizovic také Jala, základní škola Kněžpola s vystoupením Dola Dola. A pokud si pamatujete události asi před hodinou, tak osvědčena nechtěla zpívat do mikrofonu. Jenže ona je tak strašně podobná, no jo, to je jiná. Wow. To jsou sestry? Ne. Jo, oni mají ty Závoje, tak nejsou rozeznání. Třetí příčku v této kategorii patří za vystoupení Pala Tutem, Šátko Kunovice, Šáter Kunovice, jasně. Takže to je bronzová příčka. Pala Tutem, krásný. A nejmenší pohárek. Stříbro v kategorii 8 až 10 let si odnese Najmak Hranice za křídla ISIS. Pojďte všichni nahoru, všichni. Ta mlá tady tak piští, že není slyšet. Tak pojďte. No a první místo komu asi patří? Kdo nám tady zbyl? Vystoupení Nary Nary. Děti a mládeže Sluníčko Otrokovice. Skupina Šehrezády.